Dar video po delší době opět ze zářičí, klasické problémy, kamera mířila do nebe, vysílačky nefungovaly, zbraně nestřelili jak měli, ale i tak jsme si to užili. Doufám, že se gameplay bude líbit. Pokud ano, like a odběr samozřejmě potěší. Darec! Jo, hraje. Dobrý. Kde jsem, kámo? Kde jsi, jo? To vidím. Dal si, vole, stále vedle něho, vole. On odchází. Ne, věřím. Pojďte další. Kdo ví, jako bad placing, kolik to bude. Kurva, to je dobrý skidlítko, ty vole. Jo, jo, dostal to. Jo. Myslím. Jako... Jo, taky si myslím. Vole. Hezky. Dopředu, jo?
konec. Tak pár kilů máme.